Takže krásný nový rok, 1.1.2017. Včera jsem vám chtěl nahrát krásné video, ale jak už se mnou přístroj odmítal spolupracovat, tak se to nenahrálo, takže teď aspoň si říkám, že vám popřeju k novému roku, jak už mi záleží na mých fanoušcích. Takže vás všechny zdravím a samozřejmě nebyl by to freestyle vlog bez freestyle vlogu, takže už konec povídání, jedem si povídat do hudby. Nevím o čem, protože to je freestyle samozřejmě, ale asi dáme na nějaký téma třeba. Spousta lidí si dá předsevzetí, že v novém roce budou lepší než ten rok předtím. Spousta lidí si dá předsevzetí, že buď hubnou, nebo budou ještě víc bohatí. Spousta lidí si něco dá, ale pro druhý den to hnedka poruší, protože na to prostě nemá, ne. Takhle to nemůže jít dál, říkaj si neustále dokola, ale potom se ještě víc vytvoří, protože prokrastinujou a dělají ty věci, které nechcou, ale stále dohromady se to cyklí. Je to v kolečku schovaný a neví, jak ven z toho a neví, a tak jsou připravení na to, že už nikdy nebude líp než předtím, že nikdy nebude to úžasný a skvělý, jak by chtěli, ale chci ti říct jednu věc, vždycky to může být lepší, není to jen kec. Tenhle svět nabízí spoustu krásného, úžasného a nejlepšího. A je to jenom na tobě, co ty s tím rozhodneš si udělat. Ale 2.01.17 může být ten největší rok pro teba. Sebas Filák, teďka tě tu zdravím znova, protože ani zamák bych nevyměnil svůj život s někým jiným. Já jsem rád za svůj život, jsem na něho hrdý, je s někým jiným. Bych ho nevyměnil ještě po druhý, je to řeknu, protože si zatím vážně stojím. Budu se to chytat, povídat a dívat na sebe, protože tohle je moje cesta a já věřím, že tobě se taky dobře povede, ještě líp než mě, protože na tomhle světě je fakt krásně. A proto teďka tady jsem, povídám si sám se sebou, ale pro svý lidi, protože vím, že před sebou mám velkou, dlouhou a důležitou cestu, kterou musím naplnit a kterou musím dát. Mám před sebou velkou, důležitou cestu, kterou musím naplnit a nemůže se stát, že bych to nedal, že bych to minul, protože na svý straně mám Boha, vím, že jsem přilnul k němu a nestydím se za něj, řeknu to klidně, rovně vyrovnaně, že jsem hrdý na to, že jsem věřící a že jsem křesťan. A pokud si mi říkáš, tak teďka přestaň, tak musím ti zklamat, tohle jsou moje vlogy. Jestli mě nemáš rád, no tak potom sorry, ale jsem hrdý na to, co ve mně je, že Ježíš je můj parťák a křičí jméno oh yeah, že prostě musím to dát, nemůžu schovávat to v sobě, protože to je můj vlastní příběh a do boje jdu sám se sebou, ale mám to v srdci, dám to na jazyk a pak to dám ven do éteru. A nepůjdu za tebou, ty můžeš jít za mnou a můžeš jít kam chceš, ale 2.01.17 tenhle rok může být a bude ten nejlepší pro tebe. Já tomu opravdu silně věřím, ať se ti fakt dobře vede, ať to ti patří. Peace.